Berenikou Procházkovou vám zahrajeme klávesové duo. Budou to dvě skladby, jedna se jmenuje Labuť a druhá se jmenuje Aleluja. Další účinkující je Linda Milková a zahraje vám dvě skladby. Jedna se jmenuje Vítr a hvězdy a druhá se jmenuje Podzimní nálada.
Teď zahraje klávesový soubor, kterým vystupuje Anička Švejgerová, Betty Kučerová, Tereska Janoušová a Verča Janoušová. A zahraju vám písničku od skupiny Blue Sweet, Hook It On Feeling. Uka čaka, uka, uka, uka čaka, uka, uka, uka čaka, uka, uka, uka čaka, uka, uka. Následuje účinkující Alžběta Kučerová a zahraje nám od Václava Říhy sobotní ragtime. Thank you.
Jaroslav Dobřanský, alt saxofon, Jimmy Snidero, King BB, doprovod Zdeňka Fantova. Další účinkující bude Kateřina Gregorová na zobcovou flétnu, doprovází paní učitelka Martina Říhovská a zahrají vám dvě skladby Claude Gervais Allemand a tradicionál Djimba. Thank you.
Další účinkující bude Jana Huňatová a v doprovodu paní učitelky Zdeňky Fantové a zahrají nám sonátu od Jeana Battista Loeta. Budou to dvě věty, Largo a Allegro. Thank you.
Další číslo bude v podání souboru Tria příčných fléten pod vedením pana učitele Kirila Burdaleva. A jsou to žáci Eliška Skalická, Jaroslav Dobřanský a Eliška Glončáková. Zahrají nám skladbu, mexickou skladbu La Bamba. Dalším učinkujícím bude Petr Koňák ze třídy pana učitele Lubomíra Beneše a zahraje nám klasickou skladbu od Johanna Sebastiana Bacha, Jesu Joy on my Desiring. Vystoupí strunné kytarové trio v obsazení Petr Koňák, solová kytara, Veronika Pelčíková, doprovodná kytara, Martin Zřížovský, kontrabas pod vedením pana učitele Lubomíra Beneše a zahrajeme vám první skladbu Wonderful Land od skupiny The Shadows a pak vám zahrajeme celou směs několika skladeb od skupiny Shadows.
Thank you.
Nyní účinkují muzikanti nově vznikajícího orchestříku Základní umělecké školy v Podbořanech. Dovolte, abych je představil. Štěpán Grabovský na saxofon, Eliška Skalická na panovu flétnu a příčnou flétnu, Petr Koňák na baskytaru, Dominik Skalický na perkusní nástroje a Barbora Kudláčková na klávesy. Zahrajeme vám dvě skladby. První je vánoční peruánská El Condor Pasa a druhá je latinsko-americká Lambada. Teď se nám vymění účinkující. Děkuji Barboře Kudláčkové za skvělý klávesový podklad. A přijde Ela Šmeráková, která nás doprovodí na dvě skladby Hey Jude a Život je náhoda. Thank you.
Dobrý den, náš pěvecký sbor ze Základní umělecké školy Podbořany by vám chtěl popřát krásné Vánoce a zaspíváme vám dvě vánoční písně. Thank you.
Za náš pěvecký sbor Egeria bych ráda všem popřála krásné prožití vánočních svátků a svátků obecně. Pastuškové.